Continental All Season Contact je prémiová celoroční pneumatika pro osobní automobily. Od svých předchůdců přebírá řadu osvědčených technologií. Menší počet zlomů zlepšuje trakci na suchu, otevřená ramena zase skvěle odvádí vodu a chrání proti aquaplaningu. Vysoký podíl siliky vám zajistí maximální přilnavost na sněhu. Nízký valivý odpor navíc šetří palivo, čímž chrání životní prostředí i vaši peněženku.